života, sám sebe rozdává, on sám první nesl ten kříž. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pán s vámi, což znamená, že jsem oznámil, vyhlásil, že Kristus se za nás ukřižoval a vstal z mrtvých, aby byl mezi námi. A já jsem vám to teď znovu oznámil a byl bych rád, abyste tento pozdrav dnes slyšeli právě takto. Kristus z mrtvých stalý uprostřed nás. On jde před námi, takhle šel vždycky před apoštoly a tak jde také před svou církví. Dnes chceme ho následovat, sledovat v jeho utrpení a smrti a chceme tedy jít za ním. Máme to mimořádné štěstí a privilegium, že tady můžeme dělat křížovou cestu, konat, meditovat právě s tímto pravým křížem, pravou relikvií. Nevím, jestli se nám to třeba v životě někdy ještě poštěstí, takováto příležitost. Kromě tohoto kříže jsou na pravé straně, po vaší straně, z vašeho pohledu na levé straně, ta část té tabulky, tabulka, která byla na Kristově kříži. Historii vám povídat nebudu, ani důkazy o pravosti této tabulky, ale fakt je, že i odborníci přijímají tu skutečnost, že tato tabulka je z té doby a že je zřejmě pravou tabulkou Kristova kříže. A po levé straně, z vaší strany, z pohledu po pravé straně, je jeden z hřebů Kristova kříže. My víme, že svatá Helena, která má dnes svátek, tady se slaví, která tady měla svůj palác a založila původní chrám tady na tomto místě, ta přinesla tuto relikvie, nebo celý kříž vlastně, z Palestíny. Bylo to tak, že tam po ukřižování hodili ty kříže tři do jedné jámy a to se zavezlo a zakrylo, aby potom křesťané tam nechodili. A tohle to zůstalo až do doby Heleny, svaté Heleny, která přišla tam hledat a vykopali tam v jámě tři kříže. Nakolik byly zetlené nebo ne, to vám neřeknu. A teď neviděli, který ten kříž zřejmě byl, je Kristův. A podle toho, co píší prameny, tak položili na ty kříže nějakého nemocného. A když položili toho nemocného na tento kříž Kristu, na ten pravý kříž, ten člověk se uzdravil. A takže z toho pochopili, že tohle je Kristův kříž. Helena potom přinesla ten kříž sem a různé části darovala na různá místa a ta hlavní část zůstala potom tady. Takže jsme na místě, kde potom po Jeruzalémě spočinul Kristův kříž, pravý Kristův kříž, a byl uctíván po staletí. A tu velkou část tohoto kříže Kristova máme před sebou. A tak chceme na těchto místech s hlubokou úctou, s hlubokou vážností, s vděčností, že se můžeme aspoň svýma očima dotýkat pravého Kristova kříže. Tak v tomto, v této dispozici a v tomto postoji chceme dnes zde křížovou cestu konat. Kristus říká, vezmi taky ty svůj kříž a pojď za mnou. Já vás prosím, abyste všechny ty své kříže, které máte ve svém životě a to, co vás tíží jako kříže, abyste dnes v této křížové cestě nesli. A aby, tak jak jsme vás vyzývali v minulé dny, abychom spojili tyto své kříže s tímto skutečným křížem Kristovým.
čtvrté zastavení. Ježíš zrazený Jidášem je zadržen. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Pane Ježíši, vidíme malý hlouček, který se k tobě blíží. A vede ho jeden z tvých učedníků, ten, kterého jsi vybral. Ještě ho varuješ a říkáš mu, a on přesto políbí tě a ty mu říkáš, Jidáši, políbením zrazuješ syna člověka. Políbení, symbol lásky, tady znamená zradu. Ale vlastně i ti učedníci tě zradili, když jeden vytáhl meč a usekl ucho veleknězova sluha. Zradili způsob tvého života, myšlení. Ty jsi přece hlásal nenásilí, odpuštění. A oni do toho jdou tvrdě. A tím dáváš novou lekci pokoje a lásky, když ještě uzdravuješ tohoto zraněného. A klidně se necháváš zadržet, necháváš si svázat ruce. Viděli jsme Ježíši dvojí zradu. Jidášovu a také zradu ve způsobu jednání těch tvých apoštolů. Kolikrát, Ježíši, jsme tě my sami zradili svým špatným jednáním, svým špatným myšlením. A tak jsme tě vlastně také zadrželi, že jsi nemohl skrze nás působit, protože jsme nebyli tvými nástroji, skrze které jsi chtěl něco vykonat. Tak tě to, Pane, vyznáváme a prosíme za odpuštění. Ve většině zemí tohoto světa spolu žije mnoho národů, etnik a náboženství. Často, Pane, nejsou schopni žít dohromady. Násilí, které tě zasáhlo této noci, pokračuje a zraňuje mnoho mužů a žen. Je zde ještě nevraživost a nedůvěra mezi etnickými a náboženskými skupinami. Ale ty nás učíš cestě setkání a přátelství. Uč nás tomu, abychom dovedli se setkat s tím, kdo je jiný, i s tím, kdo se chová nepřátelsky, a tak přemohli veškeré násilí silou lásky a dialogu. Ty, který si nechtěl použít sílu na svou obranu, uschopni nás mladé v začínajícím století společně budovat budoucnost soužití a míru. Učiň, ať se všichni z jakékoliv etnické a náboženské skupiny můžeme mít rádi bez toho, abychom se navzájem odsuzovali a byli jako bratři a sestry. Smiluj se nad námi, Ježíši. Smiluj se nad námi.
Páté zastavení. Ježíš je zapřen Petrem. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť jsi mým křížem si vykoupil si. Pane Ježíši, ten, který přísahal, že bude s tebou, nakonec to nedokázal. I kdyby tě všichni opustili, já tě nikdy neopustím. Spoléhal příliš na své síly. Nedokázal uznat, že je jenom slabý člověk. A to děláme často i my. Kolikrát se dušujeme, Pane, už to nikdy neudělám. A přesto znovu vkládáme svou hlavu do dlaní a pláčeme nad svojí slabostí, nad tím, že jsme to nedokázali. Jidáš zradil a nedokázal toho litovat. Petr také zradil, ale Petr toho svého činu litoval a uznal svoji chybu. Uznal, že není soběstačný, že to sám nezvládne. My jsme také slabí, Pane, a proto si tě chceme zvát do svého života. Chceme, abys ty nám pomáhal, abychom nesli i kříž své slabosti. Pane Ježíši, Petr, který tě zradil, propukl hořký pláč, jenž pronikl tvé srdce do té míry, že jsi mu odpustil. Znovu přijal si ho na své srdce. Prosíme tě o milost, abychom dokázali mít Petrův hořký pláč, abychom měli tvé lásky plné odpuštění a dokázali tvořit tvou dceru církev lepší, bratrštější a budovali ji na skále. O Ježíši, smiluj se nad námi. Pane Ježíši, jestliže jsi byl před tváří Piláta vystaven zlu, tak v tuto chvíli v místodržitelském paláci před tváří sprostých vojáků si vystaven lidské tuposti a zalíbení člověka v trápení druhého. Pane, kolik mučíren je na světě ještě dnes? A copak je utrpení skryto jenom za zdmi těch mučíren? Což, Pane, neexistuje tolik utrpení v nefungujících manželstvích, v naší časté odhodlanosti seknout druhého člověka slovem, ve chvílích, kdy odcházíme z nějaké situace, kde jsme nějak neobstáli a pak kujeme pikle ve své mysli, jak bychom to tomu druhému natřeli. Pane, jak dokáže člověk zranit i slovem, i myšlenkou. Tvá hlava je ovitá korunou strní. To nám chceš, Pane, říct a my ti za to děkujeme, že jsi tu korunu nechal nasadit proto, abys nás zbavoval naší koruny strní, abys nás zbavoval trní, které doléhá na naši mysl v podobě zlých myšlenek. Máš zbičované tělo, Pane, a učíš nás a těšíš nás, že jsi to nechal udělat proto, aby si naše tělo pozvedl k věčnému životu a ke kráse. Máš svázané ruce, Pane, to jsi nechal udělat proto, aby si naše ruce mohl rozvazovat,
Díky, Pane, za každou svátost smíření. A dej, Pane, ať nikdy dobrovolně neopustíme a nevzdáme se tohoto obrovského a voňavého daru Tvé svobody. Nauč nás, abychom uměli tiše snášet utrpení. Pomoz nám, abychom naše mladé životy dali do služeb míru. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Pokorně tě prosíme, kde se umíme dívat z pohledu tvého zmrtvých vstání na tajemství kříže i církve. Připomeň nám to vždycky, když se bude zdát, že je před námi jenom temnota, že nevíme, jak dál, že nechápeme. Ježíši, máme touhu ve svém srdci poděkovat ti za tvou křížovou cestu. Poslední zastavení, totiž vzkříšení a prázdný hrob, trvá do dneska. My jsme posledním zastavením, protože neseme ve svém srdci nedělní ráno vzkříšení. Svým křtem jsme byli připojeni ke tvému vzkříšení. My jsme posledním zastavením a chceme být, jak říká svatý Pavel Efezanům, ke chvále tvé slávy a velebnosti, ke chvále velebnosti Otcovi. Pane, dej, ať z těchto tajemství, která jsme rozjímali, ať v naší duši stále znovu tryská síla k tomu, abychom toto poslední zastavení tvé křížové cesty, to znamená vzkříšení, žili. Ty jsi vtiskl toto zastavení do naší duše vylitím Ducha Svatého. Vylití Ducha Svatého byl ten poslední tvůj čin na zemi, nebo veliký tvůj čin, a my jeho stopy pečeť neseme ve svém srdci. Pane, ať nás tvůj kříž naplní radostí, abychom v radosti a s radostí dokázali jít za tebou a plnit tvou výzvu, pojď a následuj mě. Ty jsi na kříži volal, Bože můj, a my chceme s tebou, z mrtvých vstalým a vzkříšeným, volat k Otci, tak, jak jsi nás naučil. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému.
Ze všech stran do ulic Říma kroky vede víra. Jsou slyšet ve zdech slova písma, ten zvuk neumírá. Zní jásot z města, jásot z nebe, jásot všemi ústy, že mohou lidé bez rozdílu s Ježíšem žít světu s ním. Ve světle jeho krásy, pod křížem naší spásy, zpíváme všemi hlasy. Ježíš znovu vstává, Duch Boží mane do všech srdcí, smíme volat sláva. A církev Pana zasnoubená za ženichem míří, smí volit svou s Matkou Boží společenství. Kdo není sám. Všichni jsme jedno tělo, spojil nás Ježíš, on dal život nám. Když jíte tělo mé a pijete mou krev, budu žít ve vás, budete v lásce mé. Když jíte tělo mé a pijete mou krev, budu žít ve vás, budete v lásce mé. Všichni jsme jedno tělo.
rádu krála brzy přijde zas, ve jménu Ježíše poklekne každý z nás, on je všech rádu král a brzy přijde zas. Všichni jsme jedno tělo, spojil nás Ježíš, nikdo není zlá. Nikdo není sám. Všichni jsme jedno tělo, spojil nás Ježíš. On dá život nám.